hlavně připomenu jednu věc. Chodíval jsem kdysi k Ladislavu Adamcovi a Ladislav Adamec mi sdělil informaci, o které hodně dlouho přemýšlím, že přišel za ním sovětský velvyslanec Lomakin a sdělil mu, že by měl zařídit to, aby se Havel stal prezidentem. Havel, který do značné míry pro tu společnost byl neznámý a on to tedy odmítl. A kdy to mělo být, pane Hanzo? Tohle bylo v těch listopadových dnech a tehdy vlastně mu následující den volal Gorbačov, který sdělil totéž přát. Tak si nemyslím, že bychom také měli zvyšovat daně. Ale uvědomuji si politickou realitu. Na straně 1 je TOP 09, která má recept k dosáhnout vyrovnaných rozpočtů snížení výdajů, tedy šetření a nezvyšování. Vy jste sice pěkný kokoti, ale furt jste sympatičtější. My jsme kokoti. Jste kokoti, ale furt jste sympatičtější.